Čau, já tě tady vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, že za chvilku už bude vibe. Ano, ano, přesně, slyšíš správně. Tentokrát už se blížíme pomalu do konce, do finiše. Už to je tady kousíček na dosah. Každopádně bohužel úplně jsme nestihli early vibe, jak bylo slibováno, ale vibe už je fakt jako opravdu za rohem. Začínají nám první pre-vibe eventy, kde vlastně už můžete tentokrát očekávat to, že brzy bude vymazání celkýho progresu a začne se všichni, nebo všichni začneme na novo. Tak každopádně, co teďka ve hře můžete očekávat? Ve hře můžete očekávat to, že v hideoutu máte veškerý upgradey vlastně jenom za pivko, takže kdo si ještě nevymaxoval úplně všechno v hideoutu, tak momentálně to stojí vlastně pivko. A další věc, která tam je, tak vlastně nemůžete používat Flea Market, takže ti z vás, co ještě máte nějaký věci po stežce, tak už to teďka nebudete moc úplně prodat, jenom u obchodníků, ale to vůbec nevadí. Každopádně bude nás čekat i event vše za rubl, takže pokud máte málo peněz a chtěli byste si ještě něco málo vydělat, tak všechno naházejte k traderům a prodávejte, protože pak už to bude vstát všechno jeden rubl, tak ať ty rublíky máte, ok? Tak, taky si můžete koupit u píse GL-ko s tím, že vlastně tam se prodává i munice, takže můžete k dispozici mít vlastně i krásný GL-ko, kde můžete střílet hezky. Taktéž máte u píse možnost zakoupení GL-ka a to do toho vlastně i samotnou munici, takže kdo si chcete vyzkoušet GL-ko, můžete střílet jak je libo, jedna báseň. Celkově ve hře probíhá i to, že celkově i rychleji zlevlíte a skrýte veškerý jakoby skilly, co jste ještě neměli. Je to vlastně celkový náznak toho, že se blíží opravdu vymazání, protože i přesto, že nás bude čekat ještě pár eventů, minimálně dva, měly by být určitě laby zadarmo a taky by mělo být všechno za rubl, tak taky vám tohle to v podstatě signalizuje, že ti, co vlastně neprochází tak rychle tím vibem, tak teďka si to daleko rychleji může vylevlit a vlastně zjistíte, o co všechno přicházíte, protože tím, že budete mít strengthku na max, endurance na max, searching na max a tak dále, tak vlastně uvidíte, jak vlastně jde urychlit celkově ten proces v tom raidu a když se vám jakoby krabice třeba zobrazí instantně hned, tak je to o dost lepší, než když vlastně se tam musí točit to kolečko, ok? Tak tyhle ty změny, co jsme se teďka bavili o hideoutu a tak dále, tak ty se netýkají úplně PvE, takže na PvEčko jako hráči to nenajdete, každopádně je to logický, protože PvEčko neprochází vymazáním, takže teďka až bude vibe, tak neočekávejte, že na PvEčku, pokud vy sami nechcete, dojde i taky k vymazání. Týká se to čistě jenom pro PvP hráče, takže všichni, kdo máte PvP postavičku a skvíte tam, levlíte tam, tak tohle to projde kompletně smazáním. Takže určitě doporučuji si ještě na posledních pár raidů určitě s kamarádama zajít, než se to celý smaže a budete muset všichni zase hledat tušonky, salevy a tak dál. Na Twitteru taky máme takhle obrázky, které nám vlastně signalizují hideout. Tady ty dvě knížky, ty si pamatuju ještě z minulého vipu, ty tam taky byly, takže možná se bude jednat o nějakou událost, která vlastně nás teďka bude čekat v dalších a dalších vipech. A tento obrázek vlastně signalizuje to, že hideout jako takovej si můžete vyupgradeovat vlastně za pevko. Jo, tady možná tohoto je jako pivo, jo, tady týpek co nic nedělá, takže jestli máte pevko, tak normálně to tam můžete strkat. Dokonce ho i častěji budete nacházet v raidu, jakoby celkově. Pevka i celkově budete nacházet i v samotných bossech, takže když budete zabít bossy, tak tam bude umít vždycky pevka u sebe, abyste si mohli takhle víceméně to házet k sobě do hideoutu. Co se týče Flea Marketu, tak to v podstatě signalizuje tohle a není to jenom to jediné, co by to mělo signalizovat. Signalizuje to taky to, že vlastně celkově v raidu budete nacházet hodně, ale opravdu hodně nádherné věci. To znamená úplně v pohodě, cokoliv otevřete, může tam být ledex, bitcoin, moonshiny, fakt spoustu hodnotných věcí, co dokážete prodat ještě u obchodníků a tak dále. Takže pro ty, co se nepoštěstilo najít za celou dobu třeba ledex, tak teďka úplně běžně ho najdete v nějaký bedně. A není toho úplně málo, jo, prostě budete mít narvaný bágly celkově tímto lootem, ať už jsou to bitcoiny, ledexy, moonshiny, cokoliv fialovýho a tak dále, jo, takže určitě se vám to bude líbit tenhle event, takže určitě něho skočte. Tak, tady se můžete podívat i do samotného hideoutu, takže když zapnete hru, tak zde vidíte, pokud potřebujete něco vyupgradovat, tak to stojí prostě pevko, jo, pokud vám něco chybí, můžete si to tímto stylem vlastně vyupgradovat. A co se týče celkovýho lootu, tak ten najdete ve hře. Flea Market teda je znepřístupněn, takže můžete takto, když prodáte, tak tady nemáte nic, jsou tady jenom věci, které když chcete třeba přikoupit od obchodníků nebo jsme za nějaký battery, tak ty se tam tady normálně na Flea budou zobrazovat. Každopádně nic nebude dostupného od hráčů.
Je to uzavřený pro všechny pod level 99, takže v podstatě pro všechny, myslím si, že nikdo nemá 100 level, podle mě to ani nejde, takže 99 level je asi nějaký maximum. Ale nevím o tom, že by ho někdo dosáhnul a hlavně, i kdyby ho dosáhnul, tak nevím, kdo by to koupil, protože těch lidí budou tak dohromady 3 maximálně. Ale myslím si, že to ani není reálný to celkově dosáhnout takovýho levelu. Tak jak jsem říkal, tak ještě by nás měl čekat event i vlastně free laby, což taky jako takový není zatím k dispozici. A očekávám, já osobně očekávám, že by tady mělo být ještě 100% boss spawn, co se týče třeba na jedné mapě všichni bosové a tak dále, nebo něco na ten smysl, nebo že bráška, killy a tak dále, jak většinou bývá v těch předchozích vipech, budou na jedné mapě a budeme muset huntit za nějakou odměnu a tak. Takže tohle to já osobně ještě doufám, že bude. Majoritní event, který by tady měl být, tak je vlastně vše za rubl, jo, což ještě taky momentálně neprochází. Jakmile tenhle ten event bude vše za rubl, tak můžete očekávat v podstatě to, že bude vibe do nějakých třeba 2 dnů. Vzhledem k tomu, že dneska, když to video natáčím, tak je úterý a já vím, že milujete čtvrtkový mýmy v Tarkovu, tak si osobně myslím, že ve čtvrtek to nebude, protože aby se to všechno stihlo, leda, že by to bylo až ten další čtvrtek, jo, to těžko říct, ale já osobně si myslím, že to padne případně hnedka po víkendu, to znamená pondělí nebo další úterý, a nebo teoreticky, pokud by to chtěli hodně uspěchat, tak by mohli ještě tenhle ten víkend udělat vibe, to znamená sobotu nebo neděli. Jo, ale to se necháme překvapit, není potřeba někam spěchat. Každopádně uvidíme ještě, jak to bude celkově i s hráčema, jestli se budou vracet k vipu, protože tentokrát nebo dneska nám vyšlo Early Access do Arena Breakout Infinite, což je vlastně kopírka Tarkovu. Pak zde máte ještě playtest Delta Force a nesmíme zapomenout, i přesto, že se to moc nehraje a není to zase tak dobrý, na Project Lead, který tady je taky takovou alternativou. Takže sám jsem zvědavý, jestli teoreticky náhodou nebudeme součástí nějakého úbytku celkově tohodle vipu hnedka na začátku, že třeba by tam mohlo být teoreticky méně hráčů a tak dále. To se podíváme pak na statistiky a já vám k tomu samozřejmě pak udělám video, ale nechám se sám překvapit. Já doufám, že tady ta situace, která teďka je, tak bude jenom a jenom lepší pro Tarkov a celkově i všechny updaty, které oni připravují. A i protože jim to teďka trvalo trošičku déle, tak nás na začátku vipu něčím hezkým oslní, ať už v podobě třeba nové mapy Terminál. Jo, necháme se překvapit, uvidíme co a jak. Každopádně, pokud se ti video líbilo, já budu rád, když mi tady zanecháš odběr, případně like a hlavně mi napiš do komentářů, co si myslíš o aktuální situaci toho, že máme tady hodně looter shooter her. Já samozřejmě na to budu dělat ještě nějaký specifický video, takže samozřejmě tam se můžeme taky vyjádřit. Ale docela je to takový zajímavý, že teďka tenhle ten rok se s tím roztrhl výrazně pytel a já si myslím, že to je jen a jen dobře. Ať má každý možnost hrát jakoby co chce, nemusíme prostě hrát jenom jednu hru, můžeme to střídat a tak dále. Já miluju looter shooter hry, takže za mě je fajn mít nějakou alternativu a nebejt jenom čistě na jedné hře. Samozřejmě může to signalizovat taky trošku problémy pak i třeba v samotném Tarkovu, že třeba když bude méně hrát hráčů. Samozřejmě když to bude hrát méně hráčů, tak vlastně oni třeba nebudou tak moc progresovat a tak dále. Já se to osobně teda nemyslím, ale uvidíme, necháme se překvapit. Já vám děkuju teda, že jste dosledovali až sem a čego bylo zase u dalšího videa.